Školské zprávy 24.9.2021. Třídnová rezidence 6. ročníku. Děti 6. ročníku šli do Thornbridge a byli skvělou reprezentací pro Byron Wood. Prokázali velkou odhodlanost při překonávání překážek a jejich týmová práce se velice zlepšila za ty 3 dny. Někteří se naučili jezdit na kole poprvé, někteří šli poprvé do Peak District a někteří překonali strach z výšek nebo strach z tmy. Uniforma na tělocvik. Kontakty. Nezapomeňte nás sledovat na Twitter.